Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu. Udělej si sám. No a dneska je tady takový experiment s mýdlem. No a já chci prostě, aby to mýdlo krásně pěnilo. Takže a ne potom, co bude hotový, ale už během toho, co bude ještě tekutý. Takže já jsem na to docela napnutá. Podíváme se, jak to bude fungovat. Mám tady dřívko, mám tady nálevku ze silikonu. No a pak tady mám takovouhle nádobku, ve který si rozpustím to surové mýdlo. No a barvy. Jsou to barvy na mýdlo teda a budu trošku experimentovat. Jsem zvědavá, jakou barvičku se mi podaří dostat. No a tohleto mýdlo dostanete buď na internetu, anebo v různých takových obchůdcích. Já mám teda průhlednou variantu a mám to tady v téhle nádobce do mikrovlnky. Stačí 30 vteřin. Takže mýdlo je rozpuštěné. Já se budu snažit to míchat hodně, abych tam měla bublinky. Takže já to dělám dřevěným a zkusím to ještě vidličkou, možná to bude lepší. Tak. Už je tam spousta malých bublinek. No, tak já myslím, že to už je dobrý, že to teďkom zaleju. Nejdřív tam dám barvy. Tak, tam je docela hodně. Teď červenou. Takže obě barvičky vidíte. No a teď to tady zaleju. Tak mýdlo už tuhne, tak to už ne. A teď jsem napnutá, jestli ty bublinky tam zůstanou, nebo co se s tím vlastně stane. Já to nechám dobře zaschnout, asi na nějaké 2-3 hodiny. Tak a už to teda uschlo, ne uschlo, stvrdlo. A musím říct, barva je moc hezká. Vypadá to jako takový ten experiment, co jsme dělali ve vodě. Ale co se týká toho pěnění, tady je taková vrstva napěněná, ale dole ne. To je prostě normální mýdlo. Malinko bublineček tam je, ale fakt malinko, jenom ta jedna vrstvička. Ale ta barva zase je hodně hezká. Takže to mýdlko se mi líbí, bohužel to nemá ten efekt, který jsem chtěla. Ale i tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Takže palec nahoru, napište, odebírejte a já se těším příště.